Dobrý den, moje jméno je Mgr. Jaroslav Tupý a dnes bych vám chtěl představit základy testování strategií neboli backtesting v rámci platformy MetaTrader 4. Pojďme si shrnout, co to je backtesting a k čemu ho potřebujeme. Backtesting představuje testování, jak by se strategie chovala při spuštění na historických datech. Strategie je v zásadě vždy formulací určité hypotézy. Touto hypotézou může být například, pokud cena překročí klouzavý průměr ze spoda, bude cena ještě během následující svíčky stoupat a naopak. Backtestem pak ověřujeme, zda je tato hypotéza pravdivá minimálně na určitém trhu v určité konfiguraci. Hypotézy vymýšlíme obvykle na základě určité zkušenosti s trhem. Může se jednat o zkušenosti či informace o fundamentálním chování trhů, například cena pomerančů roste po špatné úrodě, nebo například pozorováním určitých formací na cenovém grafu daného symbolu. Bohužel lidská mysl je náchylná k velkému množství kognitivních zkreslení, anglicky bias. Zde je nejtypičtější potvrzovací zkreslení, anglicky confirmation bias, který efektivně způsobí, že při ručním ověřování správnosti hypotézy na historických datech budeme podvědomě vyhledávat místa, kde je hypotéza pravdivá a budeme ignorovat ty situace, kdy není. Automatický backtest je proto velmi dobrá metoda eliminace těchto forem chyb, které se při přechodu na živé obchodování mohou projevit jako velmi drahé. I pokud se hypotéza ukáže, alespoň na testovaném vzorku dat, jako pravdivá, z detailního pohledu na chování strategie můžeme dále vypozorovat spoustu dalších informací a posoudit, zda se strategie skutečně hodí na obchodování na reálném účtu a pokud ano, jaké lze od strategie očekávat výsledky. Platforma MetaTrader 4 obsahuje nativně nástroj pro backtesting, který se nazývá tester strategií. Tester strategií v MetaTrader 4 je určen pro backtesty automatických strategií, pro hledání jejich optimálních parametrů a pro vyhodnocování jejich chování na nějaké historii dat. Nyní se přepneme do MetaTrader a ukážeme si klasické spuštění backtestu nad standardními daty bez použití externích nástrojů. Začínáme se spuštěnou MetaTrader platformou těsně po instalaci. V levém horním rohu máme zobrazen seznam symbolů. Zde máme seznam omezen pouze na ty symboly, které nás aktuálně zajímají. Pod symboly vidíme okno navigátoru, kde ve složce strategie, anglicky Expert Advisors nebo jenom Experts, máme pouze dvě strategie, které jsou ve standardní distribuci. Dnes budeme používat pouze strategii Moving Average. Ve složce ukazatele, anglicky Indicators, máme řadu těchto ukazatelů. Výše zmíněná strategie používá trendový indikátor stejného jména, tedy Moving Average. Ve spodní části vidíme okno Terminál. Toto okno nyní nepotřebujeme a místo něj si zde zobrazíme okno Testeru. V hlavním menu v části Pohled klikneme na Tester strategií, případně můžeme stisknout Ctrl+R. Hned skryjeme již zmíněný terminál, případně stiskneme Ctrl+T. Tímto se nám ve spodní části zobrazilo okno testeru, které má následující části. Výběr testování strategie nebo indikátoru, výběr symbolu, na jehož historických datech bude strategie spuštěna, výběr modelu. Zde doporučuji vždy použít všechny cenové pohyby, což je vhodná volba téměř vždy až na speciální případy. Výběr časového rozmezí, od jakého do jakého historického data test poběží. Dále možnost vizuálního zobrazení v průběhu testu a možnost test kdykoliv v průběhu přerušit. Dále máme výběr periody, což je údaj, který má reálný efekt pouze na časových grafech.
Následuje výběr bid-ask spreadu, tedy vzdálenosti vyšší nákupní ask ceny od nižší prodejní bid ceny. Zde důležitá poznámka. Historická data v MetaTrader 4 neobsahují informace o bid-ask cenách, a tedy ani o spreadech. Zde doporučuji zadat explicitně nějaký typický spread, odpovídající průměrné nebo spíše horší hodnotě vypozorované z časových rozmezích, ve kterých bude strategie obchodovat. Položku optimalizace budeme nyní ignorovat, v budoucnu budeme tomuto tématu věnovat zvláštní video. Dále můžeme nadefinovat parametry strategie. Pokud neprovádíme optimalizaci parametrů, pak nás zajímá pouze sloupec hodnota. Kromě parametrů strategie se na záložce testování ještě nastavují samotné parametry backtestu, jako je počáteční velikost účtu, zda smí strategie obchodovat oběma směry a podobně. Ostatní tlačítka můžeme nyní přeskočit a můžeme přejít k samotnému spuštění testu. Před spuštěním testu si zkontrolujeme, zda ve vizuálním zobrazení máme posuvník rychlosti průběhu testu o jednu pozici před maximální rychlostí. Nyní můžeme test spustit. Během vizualizace si můžeme výpočet kdykoliv zastavit. Zastavení můžeme provést kliknutím na toto tlačítko nebo stisknutím tlačítka Pause Break na klávesnici. Na klávesnicích notebooku toto tlačítko nemusí existovat, ale obvykle tam funguje stisknutí klávesy FN neboli Function a klávesy B. Po zastavení průběhu backtestu si lze upravit graf tak, abychom mohli rovnou vizuálně vyhodnocovat, zda strategie počítá správně. Osobně preferuji následnou metodu zobrazení grafu. Dále do grafu přidáme indikátor, podle kterého strategie počítá, což je v tomto případě Moving Average. V nastavení období neboli počet uvažovaných svíček 12, posun, anglicky Shift 6, metoda Simple Moving Average a typ použité ceny Close. Nyní můžeme pokračovat ve výpočtu strategie opět stisknutím tlačítka přerušení. Pokud jsme spokojeni s tím, jak strategie funguje, můžeme výpočet urychlit tímto posuvníkem. Bohužel rozdíl v rychlosti výpočtu na předposlední pozici posuvníku a poslední pozici je opravdu veliký a není nic mezi. V některém z následujících videí si ukážeme, jak tento problém řešit pro určité specifické účely. Po dokončení výpočtu strategie budeme procházet výsledky výpočtu. Na začátku nás nejspíše bude zajímat křivka hodnoty účtu. Podíváme se tedy na záložku graf. V tomto případě vidíme, že strategie nemá optimální výsledky. Souhrn výsledků výpočtu je pak na záložce Přehled. Detaily tohoto přehledu si probereme v některém z následujících videí. Všimněte si prosím zatím zobrazení kvality modelování. Důvod, proč zde zobrazená hodnota není na 100%, je proto, že platforma MetaTrader 4 ve skutečnosti neposílá do strategie reálná ticková data, takzvané všechny cenové pohyby, jak jsme nastavili na začátku. Ve skutečnosti MT4 vezme nejdetailnější časový rámec, který má k dispozici, například minutová data, provede pouze přibližnou interpolaci mezi uloženým Open, High, Low a Close. Navíc zvolený časový rámec obsahuje pouze bit ceny. Ask ceny se spočítají jako bit plus zadaný fixní spread, který jsme si vybrali na začátku.
Pokud chceme uložit výsledky výpočtu včetně vloženého nastavení, provedených obchodů, křivky vývoje účtu a souhrnných statistik, můžeme do této záložky kliknout pravým tlačítkem myši a zvolit Uložit jako report a následně si zvolit místo, kam bude report uložen. Následně se nám zobrazí webová stránka reportu v našem preferovaném internetovém prohlížeči. Uložený report se skládá z HTML stránky, kterou jsme právě viděli, a z obrázku vývoje zůstatku na účtu, který je na této stránce zobrazen. Tímto je backtest ukončen. Pojďme si nyní shrnout obsah dnešního videa a co nás čeká příště. Dnes jsme si prošli velmi jemným úvodem do backtestingu a ukázali jsme si základy používání testerů strategií v MetaTrader 4. V příštím videu se podíváme na nástroje, které dramaticky zlepší kvalitu vstupních dat a které umožní testovat na jiných než nativně podporovaných časových grafech. Děkuji vám za pozornost a těším se příště.